아버지, 공원 사정을 제외해서 나가면서. Uvědomujete si, kolik lidí by přežilo takové útrapy. Zaslouží si úctu. Když je vrátíme do Indie, určitě je zas zavřou do vězení. Nemají tu co pohledávat, Carongu. Kde by bydleli? Zatím jsem je ubytoval ve svém domě. Mohou tam zůstat, dostanou-li od vás povolení k pobytu. Ubytoval jste je ve svém domě? Ale proč? Nemáme pomáhat lidem v nouzi. Fuj, tchoř! Opatrně, au, au! Au! Hotový tchoř! Příteli, zdá se, že jí smrdíš. Pane Harere, a vy, pane, máte tu návštěvu. Lof, lof! Démone, smrdíš, smrdíš! Smrdím. Nemusíte se mi představovat. Vím, kdo jste. Já jsem Pemalhaki. Ngavang Jigme vám chce něco darovat, tak se laskavě svlékněte. Pospěšte si, nemá moc času. No, to je moc hodný, ten Ngavang Jigme. Kdo je to, že je tak pozorný? Ministerský tajemník naší vlády. Chce vám dát jako dar nové šaty. Prosím, vyberte si, co se vám líbí. Jste Krejčová? Ano, jsem Krejčová. Jediná v celé Lhase. Byla jsem v Kalkatě a umím šít ty vaše divné obleky. Dobře, tak smím? Ano, vyberte si, který chcete.